Já jsem zase vpravo. My jsme byli loni na Macháčkovi, tyjo, to bylo úžasný, ty vole. No, tak to jo, to bych šel, takhle. Jo, to zase jako jo, to zase jako jo, Martine. To je showman, ty vole. To je normální člověk, furt puberták, ty vole. Ne, říkám, na tyhle ty jo, jo, jak říkáš, ten Macháček, ten, to je, myslím, MIG 21, ne, nebo co to je? 20, ano, no, okay. Tak tam jako jo, to bych šel, to jako mám rád. A tři sestry, ty vole, vy teďko nemáš žádný. Tři sestry, Fananka, ty vole, to já mám rád, ty vole, to je boží, ty vole, ty vole, to je normální magor, vole. No je, co dá, já líbí. A už tam mě něco jede, ty vole. Ježíš, já tam, kde ty seš? Ježíš Maria, on jsem přitáhl tu mrtku, jo. Ty vole, tak ale to jsem teda nasraný, protože jako ty vole, on fakt po něm střelil, ty vole, ani se to neudělal. Mě tady jaký vymlátil agresor. A zase nehlas granát, ty vole, proč? Nevím. Tak to jako to mám dost, vole. Ježíš Maria, mě tady vymydlil, ty vole. Evidentně to je nějaký buglí, vole, to není možný, vole. Yes, sir. In progress. Yes, sir. Ty vole, to je nějaký zabukovaný. Got it, sir. Hele, já tady mám nesmrtelný ječko, vole. Já to bývám. Jsi z toho poletěl překvapený, co ječko dokáže. No ale to se mi nelíbí touhle s tou, vole. Zabiják, vole. A středou dva, čověče, a je tam ten bod jakoby z levý strany. Já tady nejdřív musím obšancovat ty svoje, protože ty vole, ten mě tady vyhnízdil, člověče, úplně nechutně. Asi tady nejdřív budu muset trošku jaksi zabukovat. Taky já se musím rozlíct, nejdřív dostat, než vlezu na tu. No tady úplně jak nubové. Aha. Ne, nejdřív to chce fakt se rozlíct do stran. Začneš obsazovat vlajku více. No já. Je. Yeah. Čurák. Nepotřebuji support. Ty vole. Na dvakrát ho musím zabíjet, vole. To jsou mě věci, jo. Hm.
Tak se nepřitáh, paka dobytek, ty vole. Já vím, já ho tam viděl. Tady je, jo. To nevím. Táhne pryč. Martine? No. Ten vandal, vole. Ten to má načítlý, vole. To není možný. Tak to teda zírám, vole. To je neuvěřitelné. No tak ječko, no. A už je chcí. To by mě zajímalo, proč ten idiot nestřílí? To prostě mi není jasný. Lauro. Konečně děkuji. Ty vole, mrt a mám po motoru, vole. Děkuji. Co? Děkuji. To jsem nebyl já, nebo nevím aspoň o tom, že jsem něco udělal. Že jsi mi zabil vojáky. Já jo, čím pro boha? Já nevím, něčím, nějakým jedna nebo čím. Tak to je minomet. No. Tak to. Tak
to soráč, Marťané, ale. Se kácí les. No jo. A řekl, tak spadni barák za stratýho. Ty vole! Hezké, jsem tánej z háčko. Jumbe na takovou dálku, ty vole. Kdo to tam je na levý straně? Jo, ten Santano. Jako musím říct, že mě to teda dneska moc nejde, jo. Dneska by si na mě smlsnul Igor jako hram. Střelováč, ta svině špatná. Bacha. Má no.
Ty vole, tady jich tam má, ty vole. Sir, shoot on my signal. Go. Load. No. Čuče, dneska mi to teda jde. Dneska Martiano. Tiger. A già un po' te fermo. Io te non dal sbocco. Perché? Sacra, to bolo pekný. Bolo sportovno. To bolo sportovní, no. Boční lány to je hnus. No jo, no tak jako. Bacha, tady je. Já průzkum bojem. Raketomet, tankista. A no, tady je ručila střílet. Ajajaj, co to pustí? Ajajaj, pan se pustí. Jo, takhle je tam zašité. Dobře, na matku, děti u našečku. Ty vole, pan s rešerkem, jo. Ty vole, on ještě plesal. No jo, tady. To tolik jsem mu toho zničil. Kolik co máš? Ty vole, hasky. A kolik jsem mu toho zničil, ty vole? No hodně, ale nestačilo to evidentně. Jo. Já to ty kdá. Yes, sir.
Ne, desynchronizace, cože? Já.